Dobrý den, ahoj, já vás tady všechny vítám. Musím se vám na začátek svěřit s tím, že se mi dneska v noci zdálo, že nikdo nepřijde, takže vám děkuju, že vás je tady tolik. A já bych dneska měla vyprávět o tom, jak jsem začala fotit svatby. Ale chtěla bych začít úplně od začátku. Takže pro ty z vás, kdo mě vůbec neznáte, já jsem Tereza Němečková, fotím pod značkou Tecí fotografy. A momentálně nejvíc fotím portréty a svatby. Nicméně jsem svatby nefotila od začátku a měla jsem k ním opravdu hodně daleko. Jak jsem se k focení dostala? V mojí rodině se fotilo asi vždycky jsme vlastně nějaký foťáky a já jsem je asi v 11 letech začala celý rodině krást a strašně mě to začalo zajímat. A tak oni pochopili, že asi to bude něco, co by mě bavilo, tak jsem k Vánocům dostala první foťák. Nečekejte žádnou super techniku, měla jsem růžový Lumix, který měl 10 megapixelů. Ale užili jsme si spolu spoustu srandy. Ze začátku to sloužilo hlavně na hloupý fotky s mýma kamarádkama a focení kytiček. Ten foťák mi ale záhy jako přestal stačit a chtěla jsem do té fotky víc zasahovat, víc jí ovlivnit. A tak jsem doma oznámila, že si našetřím na první zrcadlovku. Tenkrát mi bylo 14. A věřím tomu, že bych na tu zrcadlovku doteď nenašetřila, nebo aspoň by mi to trvalo hodně dlouho. Ale moje rodina je skvělá, hrozně mě podpořila a tu první zrcadlovku mi koupili. K tomu se váže vtipná historka, jak já jsem dostala fotobrašnu k Vánocům a byla jsem s ní děsně nadšená. Říkala jsem si, super, teď už jenom našetřím na tu zrcadlovku a budu mít kompletní výbavu. A vůbec jsem se do té brašny nepodívala. A asi za hodinu mi moje mamka říká, tak si koukni do té fotobrašny, co tam máš. A já říkám, jo, je pěkná, ale já si teď rozbaluju ty jiný dárky a to. No a tak jsem se za hodinu šla podívat do té fotobrašny a tam byla ta moje první zrcadlovka. Což bylo šílený a já jsem za to doteď vděčná, že někdo věřil tomu, že 14-letá holka to bude brát vážně. A tím začalo moje objevování ve světě fotky. Z začátku to bylo hlavně o tom fotit zase kytičky, krajinky. Vyfotila jsem všechny moje spolužáky, kamarády, kteří okolo mě existovali. A pak mě hrozně začaly zajímat takový surreální fotografové, kteří fotili takový levitující fotky. A tím se k focení připojily ještě další experimenty s Photoshopem a tak dále. No, nebylo to nic moc, to vám můžu říct na rovinu. Ale naučilo mě to spoustu věcí pro to, kde jsem teď a jsem za to moc ráda. No a jednoho dne, když mi bylo, myslím, 16 let, tak přišla za mnou naše sousedka a požádala mě o to, že bych chtěla, abych jim fotila tu svatbu. A já na ní vykuleně koukala a říkala jsem, jak jako fotit vám svatbu? Já říkám, já to neumím, nikdy jsem to nedělala. A ona říká, no ale ty si nás už fotila, měli jsme hezký rodinný fotky a já bych prostě moc chtěla, aby si to fotila ty. A já říkám, dobře, ale prostě chápej, neumím to. Zopakovala jsem to asi 6x, byla jsem strašně nervózní. Nicméně ten den jsem odfotila. Ty fotky samozřejmě vypadaly tak, jako že mi bylo 16 a nevěděla jsem o tom moc. Nicméně oni z nich byli nadšený a když jsem poprvé viděla, jak si je prohlíželi s rodinou a usmívali se u toho a všichni mi děkovali, tak to byl strašně krásný pocit. Nicméně ten den byl strašný. Já jsem byla strašně vystresovaná, nervózní. V 11 večer jsem myslela, že umřu, protože jsem prostě měla děsný nervy. A tyhle dva pocity se ve mně hrozně praly. Pralo se ve mně to, jestli vlastně jako mi stojí ta euforie na konci toho, kdy ty lidi mají radost z těch fotek za tu strašnou dřinu. A tak jsem to na dlouhou dobu zavrhla, že já svatby fotit nebudu. Že je to moc náročný a že to nezvládnu. Tak jsem si fotila dál svoje portréty, dál jsem se snažila fotit nějaký surrealistický fotky a byla jsem s tím spokojená.
Nicméně pak jsem se dostala k místní produkci Image Pro, což jsou skvělí lidi, s kterými jsem začala fotit maturitní plesy, které byly pro mě úžasná škola naprosto. Protože tam těch nevěst a ženichů máte 30 a o všechny se musíte starat a všem jim nafotit ty fotky a všem jim na tom strašně záleží. Takže to mě jako vyškolilo ve spoustě věcí, vždycky se na mě něco pokazilo, takže to člověk musel příště napravit a tak dále. Ale to nebylo to hlavní, hlavně tam byli lidi, kteří mi byli ochotní pomoct, poradit, půjčit mi techniku a posouvali mě v té cestě dál. Takže když přišla další nabídka na další moji druhou svatbu, tak jsem se cítila víc připravená a věděla jsem, že už mě toho tolik nemůže překvapit. Nicméně jsem zase váhala mezi těma dvouma pocitama, jestli to zvládnu nebo ne. Ale byla to svatba se Grim mojí nejlepší kamarádky a ona mě strašně přemlouvala, abych to jela fotit. Tak já jsem si napůjčovala lepší techniku, abych byla zase o něco lepší a jela jsem na tu Šumavu fotit tu svatbu. A až tam se to ve mně jako zlomilo a získala jsem ten pocit, že tohle chci dělat. Že tím se chci zabývat a že to prostě miluju. Ta svatba byla krásná, bylo to na Šumavě, byli jsme fotit v přírodě, byl krásný západ slunce, všichni se usmívali, bavili a mě bavilo být mezi nima. No, tak přišel ten pocit znovu, zase jsem odezdala ty fotky a ty lidi byli nadšený a tam už to začalo převažovat, ta dřina, tu jsem upozadila a věděla jsem, že to bude skvělý. Ty fotky jsem zveřejnila na internetu a nepřišla už ta zpětná vazba jenom od těch lidí, pro který jsem to fotila, ale i pro všechno, od všech okolo. A začaly mi chodit další nabídky na focení svadeb. Svatby aktivně již fotím 3 roky. První rok jsem těch svadeb měla 5, další rok jich bylo 12, tenhle rok jich bylo 20 a na příští rok už jich mám 8 zabukovaných a vím, že jich přijde ještě mnohem víc a hrozně si toho cením. Že tak rychle se to rozneslo mezi lidi a že mi začali důvěřovat a chtějí, abych ty jejich dny zaznamenávala. Já se omlouvám, ty fotky nevypadají úplně dobře na té televizi, ale snad mi to odpustíte, to jsem netušila. Takže jsem za to strašně vděčná a moc si toho vážím. A rozhodně nechci zůstat stát na jednom místě a fotit ty svatby už na dosmrti stejně. Ale snažím se u každé té svatby vždycky přijít s něčím, co se mi třeba nepovedlo a na další to udělat líp. Vždycky je to jedna věc, nesnažím se jich dělat víc, protože pak si to nedokážu začlenit do toho mýho pracovního procesu. A budu se snažit v tom pokračovat. Nicméně stále fotím portréty, ale svatby mi zabírají momentálně nejvíc času a nejvíc mě to baví. Asi nejlepší možný ukazatel toho, že ty lidi jsou rádi, že jsem ten jejich den s nima strávila, je to, že se ke mně pak vrací, když čekají miminko, když se jim narodí miminko a chtějí, abych zaznamenávala tyhle důležitý okamžiky, což je naprosto skvělý. A to mě na tom baví asi nejvíc, že někomu vytvoříte vzpomínku, na kterou se bude moct za 20 let podívat a bude z ní mít radost. To mě opravdu těší. Nicméně si myslím, že to rozhodně není o tom, jak jsem říkala, že jsem si šla půjčit a následně koupit lepší foťáky. To prostě tvoří jenom určitou jednu část toho, co těm lidem můžete dát. Já si to vždycky představuju tak, že jim dávám nějaký určitý servis a ten servis musí být kompletní. Takže to neznamená, že jim jenom nafotím hezký fotky, ale že se snažím jim ten den zpříjemnit. Být tam s nima, poradit jim, když to potřebujou, upozadit se, když naopak cítím, že úplně se nemám účastnit. A ukázat jim, že focení není o tom, že by měli stát 3 hodiny v jedné lámané pozici a dělat ze sebe modelky. Že prostě stačí jenom, když budou sami sebou a ukážou to na těch fotkách. To myslím, že je důležitý. A
Takže nemyslím si, že je to jenom o fotce, ale je to i o tom, jak se k těm lidem chováte, jak se jim snažíte vystříc a že jim předáte něco, na co si budou pamatovat ještě hodně dlouho. Takže pokud jste čekali, že tady předám nějaký zaručený způsob, jak krok jedna začít dělat tohle a dostanete se k focení svadeb, tak to asi neznám, omlouvám se. Ale myslím si, že když budete k lidem milí, budete se jim snažit vyhovět a budete jim odevzdávat fotky, ze kterých se vy sami nestydíte a jste na ně pyšný. Takže to nemůže dopadnout jinak. Další bod, který bych určitě vypíchla, je to mít okolo sebe lidi, který vás v téhle cestě budou podporovat. Ať už je to rodina, nebo vaši kamarádi, nebo váš přítel. A zároveň bavte se se svojí konkurencí lomeno kolegama. Myslím si, že je úplně zbytečný, abyste si házeli klacky pod nohy a kradli si zakázky a tak podobně. Myslím si, že když spolu fotografové budou spolupracovat a neplatí to jenom ve fotce a budou se navzájem předávat zkušenosti a posouvat se dál, takže to vytvoří mnohem hezčí prostředí, než když na sebe budete házet špínu a říkat, toho si neberte, protože tohleto nebo tamhleto. Radši běžte za tím člověkem a poraďte mu, jak to udělat líp a postavit se za něj. Myslím si, že ten trh je dost velký na to, aby se uživilo víc fotografů vedle sebe. Tím pádem není nutný tohle dělat. A to je ode mě asi všechno. Já bych přenechala nějaký prostor pro dotazy, pokud nějaký máte. Kdybyste se náhodou styděli se mě ptát tady před lidma, tak budu moc ráda, když za mnou přijdete nebo mi kdekoliv napíšete. Moc ráda vám s čímkoliv pomůžu nebo poradím. A nebo naopak si nechám poradit od vás, pokud byste měli pocit, že mi můžete poradit. Děkuji vám moc za pozornost a přeju vám, ať si užijete celý festival. Díky. Je tady někdo, kdo by měl nějaký dotaz? Já mám dotaz. Ano. Můžu vykat? Jo, určitě. Je by zajímalo, jestli si děláš smlouvy s klientem. Ano. Děláš? Ano. Nevím, jestli to může být nazýváno smlouvou. Dala jsem si to dohromady sama, ale myslím si, že je to důležitý, pokud chci, aby ty klienti přesně věděli, jakou službu jim předám. A pak jsme se o tom nedohadovali, tak si myslím, že to tvoří lepší prostor. Takhle, že to je dobrý. Ještě někdo? Ano? Jasně. No, to je docela ošemetný téma. Myslím si, že všichni svatební i jiní fotografové jsou ohledně tohohle dost paranoidní a zálohují všechny karty 3x a 4x a bojí se toho. Samozřejmě je důležitý mít víc karet, protože se přece nesmí stát, aby vám v půlce obřadu jako kiksla. To je jedna věc. Druhá věc jsou karty. Spoustu fotografů nejde na svatbu bez foťáku, který má 2 sloty na karty, aby mohli tu fotku mít na 2 kartách zároveň. Já jsem do téhle paranoji teda ještě nepřešla, ale zálohuju okamžitě fotky na disk, do kterého se dá strčit karta a okamžitě se to začne kopírovat, což je určitě super. A člověk je hned trošku klidnější, že o ty data nepřijde, než přijde domů. Další praktický věc je ohledně focení. Já doporučuji lidem, aby přemýšleli nad světlem. Myslím si, že to je úplně nejdůležitější, že málo kdy je potřeba nějaký umělý osvětlení pro hezkou fotku. Myslím si, že když člověk trošku plánuje, takže si dokáže vždycky vystačit s tím přirozeným světlem a blesk používám opravdu, když je to jenom nezbytně nutný, když je opravdu úplná tma a nejde to jinak. Další věc, která je za mě určitě super, je si pořídit světelný objektivy, pokud fotíte v tmavých místnostech, kostelích, radnicích a tak dále.
tak když nebudete mít světelný objektiv s malou clonou, tak prostě budete nešťastný z toho a naopak budete muset používat blesky a jiné věci, které ruší takovýhle důležitý okamžik, což si myslím, že je špatně. Já používám jenom pevný skla, vůbec nemám žádný zoomový objektiv. Mám pocit, že ta kresba je lepší a jsem schopná si ty objektivy přehodit. Mám většinou dva foťáky, takže na jednom foťáku mám 35 mm, na druhém foťáku mám 85 mm a s tím víceméně nafotím celou svatbu. Pokud fotím nějaký větší skupinky lidí a mám málo místa, tak ještě občas vytáhnu 24 mm, ale jenom výjimečně. To je velmi dobrá poznámka. Jak vypadá ta organizace té svatby z tvojí strany? Organizuješ si nějak třeba ten příchod nevěsty, že se prostě potkají? Jo, určitě se to nedá vždycky naplánovat a naorganizovat. Někdo se zeptá a nechá si poradit, někdo naopak má pocit, že to dělá nejlíp a v tom případě si myslím, že do toho už jako může člověk zkusit zasáhnout, ale většinou to nedopadne dobře, takže v tom případě se snažím udělat to nejlepší, co v dané situaci zvládnu. Ale pokud je možný do toho těm lidem zasáhnout, tak vždycky zasáhnu. Ať už je to při naší první schůzce, já se vždycky snažím s každým tím párem si dát tu schůzku, i když prostě to zabírá hodně času, tak je to vždycky lepší, že poznám oba dva z toho páru, promluvím si o tom, jak oni si tu svatbu představujou. Často se stává, že ty lidi sice mají nějakou představu, ale neumí to tomu člověku úplně plně předat, takže fakt jako podstupují takový trošku křížový výslech, kolik budou mít hostů, jak bude vypadat obřad a tak dále. A vždycky se to pak snažím využít v té praxi. Stane se, že občas na svatbě jsem o den dřív, takže jsem u toho, když to lidi připravujou, což je taky naprosto skvělý. Teď jsem byla třeba před týdnem na svatbě, kde stavili slavobránu a stavili tak, že by jim svítilo celý den sluníčko přímo do obličeje. Tak jsem zasáhla a říkám, kdyby bylo možné otočit tu slavobránu na druhou stranu, bylo by to fakt super. A oni, jo, není problém, zapíchli na druhou stranu. A celý ten obřad byl, že měli lidi sluníčko za zády a bylo to prostě super. Takže... Ano, nefotím svatby tím způsobem, že bych přišla před obřadem a odešla po něm. Fotím jenom tak, že přijdu ráno, odfotím celý ten příběh od rána až do večera, aby to mělo nějaký význam. Ano? Jo, bylo to třeba velmi nedávno na svatbě, kdy nevěsta neměla nejlepší vztah se svým tatínkem. Připravovala se, on přišel za ní a začali se spolu bavit o věcech, které určitě věřím, že nechtěli, aby slyšel někdo další. Takže jsem prostě odešla z pokoje a nechala jsem jim prostě prostor pro ně samotný. Prostě jsou chvíle, kdy si myslím, že je lepší přestat fotit a odejít z místnosti. Nenastávají tak často, ale myslím si, že tohle byla jedna z nich, že je to dobrý příklad. Jo, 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 určitě. Já se snažím vždycky sedět tak, abych viděla zvlášť na ženicha s nevěstou, když to jde, abych věděla, co se tam děje. Kdyby náhodou přišel někdo jim něco říct a vzniklo tam nějaký hezký moment, abych byla furt u toho. Ale zároveň jako nestojím lidem nad polívkou a nefotím je u toho, jak srkají nudle, protože si myslím, že to není úplně třeba. Ještě někdo nějaký dotaz? Ano? Jestli fotíš sama, nebo třeba jako s někým. Jo. Případně pokud s někým, tak někdo to třeba opravuje, nebo je to jo, s někým. Jo, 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 jo.
Takže svatby primárně pořád fotím sama, nicméně tenhle rok jsem zkusila si vzít na pár svadeb i druhýho fotografa a bylo to popravdě dost skvělý. Zvlášť teď při úpravě fotek jsem zjistila, že je super, že některé momenty ten druhý zachytil z druhé strany, z lepšího úhlu, a tím pádem jsem okamžitě získala jako lepší pohled na tu věc, která se tam zrovna děla. Takže určitě, pokud dojdete do té fáze, kdy můžete si dovolit ještě k sobě mít dalšího člověka, nebo máte někoho, kdo fotí podobně jako vy a jste přesvědčený o tom, že budete skvělí parťáci, tak si myslím, že prostě jako fotit svatbu ve dvou je fajn. I když prostě ta svatba neprobíhá tak, jak chcete, tak prostě vedle sebe máte parťáka, o kterého se můžete jako opřít. A takže to je určitě super. Fotky upravuju fakt jenom já sama. Ty jo, těch bylo. Já to rozděluju na fuck-upy, který můžu vyřešit a ovlivnit, a fuck-upy, který prostě nevyřeším a neovlivním. Když vím, že má nevěsta špinavý šaty, nebo vlastně teď mě napadá jedna dobrá modelová situace. Přijela jsem na svatbu, nevěsta byla strašně nervózní, hrozně vystresovaná a v tu chvíli začaly volat svědkyně, že přijede pozdě, že se nepovedla výzdoba, že tohleto, že tamhleto. A teď ona se mi tam rozbrečá, měla opravdu jako, nevím, jak se tomu říká, asi panický záchvat a fakt jako nemohla dejchat a bylo to hodně náročný. Takže v tu chvíli jsem jí opravdu sebrala telefon z ruky, odnesla jsem ho do jiné místnosti a říkám prostě její družičce, okamžitě prostě to začněte řešit za ní, ona má dneska svatbu, nemůže to řešit, a prostě jsem s ní zůstala v té místnosti sama a snažila jsem se jí jako uklidnit tím, že bez ní ta svatba stejně nezačne, že prostě se všechno vyřeší a že jsou věci, které dokáže ovlivnit, a jsou věci, které ne. A se na to prostě vykašle a užije si ten den. Protože za 20 let přece nechce vzpomínat na to, jak ráno brečela kvůli tomu, že svědkyně přijede pozdě, ale prostě si ten den chce užít. Povedlo se mi docela rychle uklidnit, přinesla jsem jí panáka a ona byla za hodinu prostě úplně v pohodě. Takže prostě jsou chvíle, kdy člověk se musí stát trochu psychologem a začít jako tu situaci řešit. A většinou se to dá. Já chápu, že ty holky mají ten den pocit, že musí být všechno dokonalý do prostě posledního detailu, ale o tom ta svatba prostě není. Jako jestli budete mít flex ze zadu na šatech, bože, to se vyretušuje, nebo to tam zůstane a budete mít na co vzpomínat. Byl obřad, kde měli vysněnou věc, že budou pouštět holubičky, a prostě se to jako úplně nepovedlo, že nich měl trošku fobii z toho. Takže pustili ty holubičky jako mnohem dřív a teď oni se tam tak jako popláceli ženicha a bylo to takový jako fakt vtipný. Ale vlastně ta situace byla tak skvělá, mám z toho fakt jako bezvadný fotky, že na to jako vzpomínají všichni z té svatby. A myslím si, že kdyby to proběhlo přesně tak romanticky, že oni vypustí ty hrdličky a bude to skvělý, takže si na to někdo za 2 týdny nespomene. Takhle to prostě ví všichni. Takže určitě není svatba o tom, aby bylo všechno dokonalý do posledního detailu. A to se vyprdněte, když máte svadlou kytku, tak ji vyhoďte z kytice a běžte dál. Jo. Tak teď jsem to nedávno počítala, taková průměrná svatba mi zabere tak 25 až 30 hodin času, než jako projdu nějakou úpravou a samozřejmě než vyřadím ty fotky, které nechci upravovat, odevzdávám většinou, myslím si, docela hodně fotek, tak od 500 do 800 až 1000 fotek ze svatby. Nestane se to, že bych lidem napsala do smlouvy, že jich odevzdám 300 fotek a u 300 bych skončila a jako nazdar. Prostě odevzdám všechno, co si myslím, že pro ně bude dobrá vzpomínka. Ještě někdo nějaký dotaz? Odevzdáváš ty fotky třeba i jako černobílý? Já dávám do černobílý jenom fotky, které mě samotné přijdou, že to u nich má nějaký význam. Nedělám to moc často, protože upřímně si myslím,
že moje fotky jsou spíš o teplejch barvách a nějaký veselosti a úplně se v té černobílej necítím dobře. Ale mně se černobílá líbí a proti ní vůbec nic nemám. Myslím si, že v určité chvíli to vyzdvihne nějakou atmosféru a je to super. Ale rozhodně nedělám to, že bych odevzdávala jako přesný počet nějakých černobílých fotek. A pokud mi nevěsta nebo kdokoliv z té svatby napíše, prosím, pošle mi tu fotku v barevnej, tak ji prostě předělám do barevný a pošlu ji v barevnej. Jak dlouho si fotky? Jak dlouho? Svatby si nechávám tak 3 až 4 roky kompletní, jakože i s tím neupraveným materiálem. A pak si do budoucna nechávám jenom ty upravené fotky. To jsem se vlastně ještě nerozhodla, jak dlouho budu uchovávat, ale jelikož mi to potom slouží i nějaký portfolio a tak dále, pak to potřebuju na nějaký akce, tak ty fotky prostě jako upravený budu asi uchovávat dlouho. Jo, jo. Mám to zahrnutý ve smlouvě a mám tam i kolonky na to, pro jaký účely to můžu použít. Nicméně to neznamená, že bych pak bez vědomí nevěsty nebo ženicha je použila na kamkoliv, ale pokud vím, že třeba teď se stalo, že chtěl svatební blog zveřejnit moje fotky, tak jsem prostě vybrala ty fotky a poslala je nevěstě, než jako je tam opravdu pošlu, aby mi to jako ona opravdu schválila a nebyl z toho pak nějaký problém. Ale většinou musím říct, že jsou všichni v pohodě s tím, že se někde jako objeví. Není to tak, že by většina ženichů nebo nevěst s tím měla problém. Ale jsou lidi, kteří třeba kvůli povolání nemůžou být někde zveřejněný a v tom případě to respektuju. A stejně se jich potom zeptám, jestli třeba můžu zveřejnit jejich výzdobu nebo prstýnky nebo nějaký detail, kde oni nejsou vidět. A to mi většinou vždycky schválí. Ještě někdo nějaký dotaz? Nerozumím. Ještě. Jak se vypořádáš s tím, že vlastně přichází nevěsta kolem toho les zvednutých mobily? Mobily, jasně, mobily. Musím říct, že tohle je teda takovej rozsáhlej nešvar a myslím si, že jednou až budu mít svatbu, takže bych nejradši utvořila trezor, do kterého všichni odevzdají svoje mobilní telefony, protože si myslím, že ještě ty starší generace jsou snad ještě horší než jako mladší, protože mají pocit, že si potřebují odnést tu jednu fotku té svojí vnučky. Je super, že spousta párů už to začalo řešit, protože je to taky otravuje a mají třeba u obřadu vyvěšenou ceduli, prosíme vás, během obřadu nefoťte. Teď jsem na jedné svatbě třeba viděla i to, že měli košíček vyloženě, kam jako prosili hosty, aby ty telefony dali během toho obřadu. Jak se s tím člověk může vypořádat, když už ta situace přijde? Já se určitě vždycky snažím, když mám tu možnost a čas, dojít za tím člověkem a poprosit ho, jestli by mohl jít za mě, jestli by mohl jít trošku na stranu a tak dále. Pokud na to není prostor, tak dokážu být i celkem hrubá a prostě toho člověka odstrčit. Protože pokud je to důležitý okamžik, který trvá 2 vteřiny, tak mě prostě nezajímá, že někdo chce tu fotku mít na telefonu taky. Ještě někdo nějaký dotaz? My třeba tady mali ty barvy těch fotek, jestli byly vždycky stejný, anebo podle ty nálady? Nemůžu říct, že by ten profil zůstal úplně stejný, ale prostě ten základ té úpravy je pořád stejný. Pořád se snažím si udržet, jak to říct, nějaký určitý nádech, náladu v těch fotkách, podle který prostě člověk, který zná moji práci, pozná, že je to moje práce. Ještě někdo něco? Ano, fotky upravuju hlavně v Lightroomu, potom nějaká závěrečná retuš, když je třeba probíhá ve Photoshopu, ale to je opravdu u mě není moc častý. Já se snažím fotky nechávat prostě tak, jak jsou a nedělat do nich velký zásahy. Samozřejmě pokud má nevěsta odřený čelo nebo něco podobného, tak se snažím, aby vypadala na těch fotkách hezky a takovou věc odstraním. Jestli nemáte už žádný dotaz, tak já vám ještě moc jednou děkuju.
a mějte se moc hezky, děkuju, že jste přišli.